No tady teda funguje taky rodeostavění vyhybky na Čechově mostě, ale to je jedno z míst, kde to funguje taky jenom na heslo. Takže vždycky přemýšlím, jestli si mám ještě zmáčknout to tlačítko nebo ne. Protože on vlastně radiokontakty asi tak odhadem půl metru nebo metr vždycky, jak kde před kontaktem na troleji, nebo vychází to prostě tak. Takže pokud se to nehodí radiokontaktem a člověk to odhadne, odhalí, tak to ještě může hodit tlačítka. No a tady vždycky, když se člověk potká s autobusem, tak to je radost, protože oni tady musí odbočovat doprava, když je to tady nacpaný, tak tady stojí, zadek mají v kolejích. No a tady křižovatka, musíme dávat přednost úplně všem, tadyhle, ta co přijde, tak tam se to vždycky řeší tak, že se tam člověk nacpá, nebo kdybych býval stihnout tam zemé za tou soupravou, tak oni by zprava nemohli a já bych tam najel. No tak nic, takže tady zůstanem stát, protože kdybych tady nezůstal stát a najel tam, no teď stojím na přechodě, no tady paní se bude určitě rozčilovat, ta to nepochopí. No ale tak já když tam najedu, tak zašperuju celou křižovatku, že jo. Takhle teda odstojím na přechodu pro chodce a tak to obejdi ženská, no tě neubyde, já prostě nemůžu zpátky, no. Pojďte, já se omlouvám, no pojďte, já se omlouvám, pojďte, no. No nemáte zač, já nerad, já tam prostě nemůžu najet. Nebo můžu, ale to by bylo příliš nekolegiálně. No. A tak ono kolikrát stačí jenom to, že tam člověk najde neumyslně, ještě aby tam nejděl umyslně. No. Tak to vypadá, že bychom se tam pomalu mohli nasunout. Já ti děkuju. Stříbrná Octavie, hele, tak akorát to krásně vyšlo. Dáme, koukám, s 22 si vyhybku hodil, takže pojedeme pomaloučku hezky, on zatím proklouže tu křižovatku. No, ale mohl by teda klouzat rychleji. No. No, výborně, tak jakože odblokovala, super. Tak akorát to vyšlo krásně. Ale začíná nám svítit sluníčko, no to je paráda. Jo, to je vůbec nejlepší, když člověk tady v té práci přijde ráno, v létě, 5 hodin ráno a vidí vycházet sluníčko a to jsou pohledy a fotky krásný případně. A teď do vozovny takhle přes tu střechu svítí sluníčko a potom vyjede člověk a vidí, jak se to probouzí, takhle ty lidi ospalí, ani to nevnímají kolikrát, jaká je to krása. Hele, tak za chvíli to tam máme, už to tam skočilo. Ale jestli to někdo rozmyslel, tak má smůlu. Tady, když je zapnutá preference, tak to chodí výborně a hlavně ten signál doprava je velmi dlouhý. To znamená, že já i kdybych přijel, tak bych ještě z těch krátce odstanicovat a pořád bych to měl vypadný doprava. Ale když ta preference je vypnutá, což se stává, nevím proč, taky občas naštěstí jenom, tak ten signál je tak krátký, že pomalu ani nestihnu zavřít dveře. Takže když to odpadne doleva, tak vím, že za chvíli to bude doprava. Ahoj. A už člověk zavírá a jede. Tady to loni to tady opravovali Letenskou ulici, ale zase samozřejmě neopravili všechno. To už dělali asi na potřetí. Například třeba tady ten oblouk. No, kdybych do něj najel rychlejc, tak by tam lidi popadají. Tak, sice není teda tma, ale teď jsem lidem posvítil, protože pojedem tady tou vyšší vírou, tak aby tam na sebe viděli jeden na druhý. A tamhle jede zprutisně do 23, nám tu dřív nepadne samozřejmě. Koukám, ono to tam už není vidět, to je škoda v kameře. No. To zprostředkuju, hele, tady stavebníci. A ty se ještě docela rozhlídli, no, ale... Ahoj. A jsou i horší, teda. Hlavně, když procházejí zastojící soupravou, ale tam byl bezdělák nějaký tady, tak je tam nechají na místa 22, pak 23, tohle. A už je to tam, a už jeden. Tady teda kolejová splítka, já mám pořád dilema, jestli člověk i přes tohle kolejové křížení má jet do 15 a asi jo, ale je to pěkná průda na druhou stranu.
zase tady se může cokoliv vyskočit, tady cizinec zazdí a nějaké neštěstí hotová. A když je tady nachytám, tak na ně zvoním a ukazuju prstem, jako, že mají doleva, že tam mají třetí klub pro sebe a oni to občas si pochopí jejich teda. No. A... Ale tady dostává paní Express, sválně si mi taky dá. Aha, hele, daj. Já vám děkuju, díky moc. Děkuju, díky, hezký den, nashledanou. Tak, to potom Karlovi budu moc vrátit Express a možná mu přidám ještě 20, když bude chtít. Ale zase musíme zasnout další osvětlení. Tak, a jenem, za náma nic není, ale školáci to jen nechápou. Tak je hrozně pomalu s tou tramvají. Tady jsem chodil do nemocnice, tady já si nemůžu vzpomenout, jak se ta nemocnice jmenuje. S loktem 2 roky, když jsem si ho zlomil. No a tady ty vody jsou moc pěkný, to je litinový. To jsem ale nedávno zjistil, že teďka obce, aby ušetřili, tak kupují takovýhle litinový stojany. Ale když jsem na to zaklepal, zjistil jsem, že to je imitace a že to je plastový, že to jako litinový jenom vypadá. Tak jsem zvědavý, jak dlouho jim to vydrží. Každopádně vypadá to dobře, ale jestli třeba za 2, za 3 roky ten plast, no, to nebylo zase ještě.